Máte rádi české dějiny a výtvarné umění? Jste rádi mystifikováni? Zajímavou interpretaci českých dějin nabízí výstava v Západočeské galerii v Plzni. Svět chce být klamán. Takový název nese nová expozice ve výstavní síni 13. Výstava se koná v rámci festivalu Smetanovské dny a je součástí letošního mezioborového sympozia s názvem Historické fikce a mystifikace v kultuře českých zemí 19. století. Tato výstava je vlastně celá založena takovým trošku hravém principu typu fikce a mystifikace, kde my jednak vlastně předvádíme určité mystifikace, jako byly třeba rukopisy Královéhradecký a Zelenohorský. Zabýváme se tam ryze optickými iluzemi, dioramaty, panoramaty, které byly charakteristické pro 19. století. Jsou to samozřejmě rukopisy, které se objevily ve správný čas na správném místě, jak říká kolega, ale nám šlo zejména o to ukázat jejich výrazný výtvarný potenciál. Zajímavý oddíl výstavy s názvem Dějiny jinak se zabývá literárními a historickými konvencemi čtení zobrazeného příběhu. Řada vystavených významných historických obrazů, například od Františka Ženíška, Václava Brožíka, Mikoláše Alše či Antonína Machka, je opatřena odlišnými, často provokativními názvy. Tak konkrétně obraz, který zachycuje příchod pravce Čecha a jeho družiny na Říp, při troše dobré vůle může být i obrazem, na kterém pravotec Čech přesvědčuje své lidi, aby se na Řípu nezastavovali a pokračovali v cestě dále na západ. Tato dekonstrukce historie diváky určitě pobaví, ale také možná povede k zamyšlení či debatám o tom, zda naše historie byla skutečně taková, jak je nám předkládána. Nahlížet na minulost se dá různými pohledy. Mně by se to obrovsky líbilo, protože historie samozřejmě je něco, co se vznáší mezi současností a budoucností ve skutečnosti, a je to něco, co je stále ještě zejména v tomto prostoru a v této zemi velice nepředvídatelné. Výstavu můžete shlédnout až do 5. května. Nabízí asi 100 výtvarných děl, mezi nejkrásnější patří Ludyše od Mikoláše Alše. Na 5. března a 2. dubna jsou připraveny pro zájemce komentované prohlídky.